Dámy a páni, vítejte svět v šíleném světě Absurd Craft. Já momentálně sedím ve svým vlastním krásným baráčku. Toho konduktora ignorujte, snažil jsem se ho najít a zabít, ovšem to se mi nepovedlo. A tady je můj krásný baráček v celý kráse. Když jdu sem, tak je ten konduktor pryč, ale když jdu zase sem, takže někde tady v podzemí je. Každopádně, kde se tohleto vzalo, se ptáte? Já jsem měl natočenou celou epizodu toho, jak tenhle ten krásný baráček stavím. Ovšem, jelikož jsem chytrej, tak jsem to vymazal. Jop, já jsem ten záznam omylem vymazal a to není poprvé, co jsem prostě vymazal záznam z Absurd Craftu, to už se mi jednou stalo. Proč? Nevím, prostě jsem šikovnej. Prostě jsem si postavil krásný baráček, abych měl mít kde bydlet. Udělal jsem takový malej, skromnej. A tady vzadu mám budku, abych mohl svůj baráček zvednout. To je jedna z nejlepších věcí, kterou jsem kdy v životě udělal. Já jsem to tak dlouho netestoval, já se divím, že to funguje. A tady dole pod baráčkem mám hodně tajnou bejsku. Tam dole je ta hala slávy, což proč tam jsou ty trapdory, já upřímně nevím. Tohle to všechno jsem dělal před 5 měsícema, takže já už pomalu ani nevím, co tady je. No, každopádně, já zaklapnu svůj baráček. Op, špatný vítr. Op. To je naprosto úžasný. Jelikož se blíží Vánoce, tak mě napadlo, že udělám další Absurd Craft epizodu, protože vsadím, že tady by se dalo udělat něco vánočního. Ovšem, i když tu mám 200 módů, tak jsem v nich žádný vánoční neměl. Bohužel. Ale pak jsem si vzpomněl na jednoho bose, kterýho bychom mohli porazit, protože to je nejvíc vánoční věc, kterou v tomhletom modpacku mám. A jelikož jeden boss by nestačil na jedno video, tak jako přípravu na toho bose chci porazit ještě jednoho bose. Ovšem ten první boss, který ho chci porazit, může být doslova kdekoliv. Může být pod vodou, může být v hoře, může být pod zemí. Vsadím se, že může i lítat. A počkej. To je možná ono. Zrovna jsem chtěl říct, že to, co hledáme, je něco jako kostka. Prostě kostka, která se může spavnout naprosto kdekoliv. A heleme se. To je fakt ono. Ty jsi první hošan, který ho chci dneska porazit, ovšem ta voda. Tak jo, pane Vrotnáte, mě si nevšímej. Já ti tady prostě jenom zablokuju cestu. Dobře, to trvalo extrémně dlouho. Naštveš se, když se k tobě přiblížím, nebo až když tě trefím dozad? Oh, blindness? Blindness se mi nelíbí. Špatně. Oh, proč, co mi děláš? Prosím tě, nech mě bejt. Co mám, sakra? Hej. Yes! Konečně, ty kráso. A může mi někdo vysvětlit, proč jsem předtím viděl úplně perfektně a teď najednou nevidím nic? Tak jo, pane Vrotnáte, já si tady dám jenom světýlka, protože mě sereš. Oh. Svině! Já vůbec nevím, co mám dělat proti ty sekeretví. Třeba takhle? Yes. Ne, mě nefungují. Pojď. Rychle, bam! Dělej, bam! No tak! Bambambabac! Bumbac, svině! Děkuji. Dělej, ty svině, to prostě nefunguje občas. Jo, let's go! To bylo těžší, než jsem čekal, do hajzlu
A teď tady máme tuhle tu sikomod do prčic, ona se ani neukazuje přes ty všechny ty 4 miliony čepiček. Jo, tady je moje helma. Jo, nádhera. A víš co? To si prozatím nechám, čepičky si nebudu nasazovat. A máme tuhle tu úžasnou sekeru. A tyhle ty věci, ta helma a tahle ta sekerka jsou nezničitelný, takže ty máme úplně navždycky, stejně jako ten komandblokový meč. Tak a teď teda musíme najít ten do druhýho bose, ale to bude, co děláš? By the way, já nevím z čeho tenhle ten zoom je, ale prostě jsem si hrál s ovládáním a prostě tohle to tam funguje a Bčkem se to resetuje asi. No, já si jdu vydat na divokou cestu a zkusím najít toho druhýho bose. Dejte mi tak hoďku dvě. Co to, sakra? Jsi ty součástí? Jdi do hajzlu. Sakra, jo to ty po mně ještě střílíš. Eja, takhle. Tomu nic neudělalo, dobře, beru na vědomí. Mám něco tady, protože já nevím, kde mám všechny své věci. Já reálně nevím. Hele, pistole! Já mám tady pistole svý. Já myslel, že jsem je všechny ztratil nějak. Já jsem neměl nic v inventáři, když jsem ten svět načetl po dlouhý době. Toto je teď velice užitečné, protože po mně tady útočí Oh, nice. Ono to jenom bylo zaseklý. Akátovej pleňk, to si děláš srandu. To, jo, co to, jo, jak jsem to, tímhletím se to, akátová věc, jo, to je ono, baráko. Kam ten zoom je tak extrémně pomalý, já ani nevím, co to je. Ale je to jediný zoom, který mám, protože Optifine nemám. Optifine z nějakého důvodu nefunguje. Proč? Nevím, kéž bych to věděl. No teda, jak moc tě můžu ošidit? Oh, hodně tě můžu ošidit. Do prčic, ale nemoc. Ale zas nemoc. Voda. Jošišmana, pardon, pánové, já vás nechám bejt. No a se tady jenom vezmu ten kýbl, který tu byl. Pardon, pánové, to jsem nechtěl, nechte mě bejt. Tak jo, je to na vás. Když jste si o to řekli, tak dostanete náš. Kámo, jo, dá je to na jednu randomně. Už jsem si myslel. Tak pojď, baráko, já jsem teď na stromech, no tak, teď už mě nemůžu sejmout, ne? No i když já úplně nevím, co ten baráko de Sančív dělá, takže... Či vidí něco zajímavého. No, pojď sem. Bum. Aha, blesky. Normální blesky. To je svý... Přestaň po mně střílet. No dobře, já střílím po tobě, ty střílíš po mně. To je fér, ale... Au! Do prčic. Tebe. On tady svítil. Ou, on se healuje. A hodně rychle. Ach, bože. On prediktuje mý pohyby i jo. Opovaž se healovat, ty svině. Pardon, já nechtěl. Přísám bohu, že jsem nechtěl. Proč lítám? Proč jsem teď lítám? Oh, to bylo celkem jednoduchý. Nice, a z tebe bych měl dostat... tu cool masku, very nice. Co to dělá? Hele, mask of faith? Oh, já si chápu. Tady když vezmu všechny ty masky, když si dám tohleto na hlavu, tak vypadám jak pošuk, ale když tohleto... hustý. Hele, tak to je mnohem lepší než ten, než ta vrotná helma. Ale teď už teda zbývá finální boss fight. A ten Hošan se vyskytuje v zimních biomech, jak jsem říkal. Mám vánočního boss fighta připravenýho na dnešek. Nebo je tak vánoční, jak mi to Absurdcraft povolil. Musím najít zimní biom. Takže mi dejte tak hoďku dvě, tři, čtyři. Co je tohle vůbec? Varel? Jídlo? Ha, nice. Mám žrádlo. Oh, nazdar kámo.
Přímo vedle stodoly, kéž by nebyla noc. No nevadí, jdem na to, jak moc agresivní na tebe můžu bejt? Můžu ti zase zhebnit ji do pekla? Můžu tě prostě spawncampovat? Můžu. A velice efektivně. Nebo spawncampovat. Dřív než se... To jsem málem schytal, nazdar kámo. Tyjo, ty jsi úplně k ničemu. Tyjo, krásně sněží, to je ten nejvíc, tohle je ta nejvíc vánoční... Pomoc. Jo, já ho zabím. Jako fakt, to je všechno. Ale no tak, to bylo hrozně jednoduchý, co je tohle? Ježiš, já bych to neměl pít, ale do prčic. Ach jo, nevím, to mi droplo z nějakého random moba. Ovšem teď máme Ice Crystal a díky tomuhle... Já upřímně nevím, co jsem teď udělal užitečného, ale... Je tady nějaký NPCčko, o kterém... Jo, ty... No tebe to bude perfektní. Jo, zabij to. Ale nepřijde mi, že to dělám moc damage. Ježiš, pardon. Ty jsi zautočila první, nekoukej se na mě tak. OK, to bude pro dnešní vánoční Absurdcraft epizodu všechno, já doufám, že jste si ji užili a věřím, že se uvidíme v Absurdcraftu někdy příště. A tentokrát by to nemuselo trvat 5 měsíců. Epizoda by nemusela být každých 5 měsíců, kdybych si nemazal záznamy.